já bych chtěla strašně moc poděkovat kolegům z UTIVSI a z univerzity, protože pro ně to není opravdu jednoduché pro vás přednášet. Strašně moc se snažili, aby vám to řekli jako to nejvíc srozumitelně, i když prostě to téma mnohdy srozumitelný není a musíme někde začít na nějaký úrovni. Tak já bych je chtěla strašně moc pochválit, protože mi přišlo, že to bylo od nich, jsem slyšela asi nejsrozumitelnější přednášky za celou dobu, co jsem je poslouchala. Takže klobouk dolů. Já to mám jednoduchý. Já tady totiž budu představovat věci, na kterých jsme makali poslední dva roky, někdy i díl teda, co se temperamentu mladých zvířat týče. A i když to přednáším jakoby já a v mnohých věcech mám za sebou pilotní projekty a tak dále, u mnohých z vás jsem byla, tak je zatím samozřejmě velká práce vás chovatelů a i dalších lidí v týmu, třeba inspektorů, takže když tam jsem jakoby napsaná, tak to je proto, že jsem to dala v té prezentace, a ne proto, že bych to všechno udělala sama. Vlastně, když si vezmeme to, jaké plemenné hodnoty momentálně zveřejňujeme, tak více či méně pořád zveřejňujeme vlastnosti hodnotící růst. Není to jenom tím, že hodnotíme hmotnosti v jednotlivých věcích, ale je to také tím, že průběh porodu i porodní hmotnost růstem především velikostí teleta jsou velmi ovlivněné. Lineární popis to je trošku převlečený růst, takže pro další vývoj celého našeho odvětví je opravdu nutné sledovat další znaky, ať jsou to znaky teda reprodukce nebo moderně nazývané znaky fitness. S těmi znaky reprodukce vás seznámila Míša. Úplně upřímně bych byla velmi nerada, kdyby jste odsud odjeli a nezapamatovali si jednu věc, a to je produkční dlouhověkost. Opravdu je to výborný nástroj, jednoduchý, jedna jediná věc, která vám dopředu řekne, jestli tu jalovici máte nebo nemáte zařadit. Respektive, když si budete vybírat mezi dvěma stejně dobrýma, tak ta produkční dlouhověkost by měla přijít v ten moment na řadu a říct si tu, která ji prostě bude mít na začátku vyšší. A naším cílem dlouhodobým a mým cílem už je to 10 let, ale už jsme se tam jako nestihli dokopat, je na konci ten selekční index, který vám potom jakoby v těch penězích řekne, který zvíře, když si ho necháte v tom chovu, vám přinese více peněz. Ale bez toho, aniž bychom si udělali ty průběžné jednotlivé kroky, které někdy pro vás trvají třeba dlouho, ale oni mají prostě nějaký svůj logický vývoj, tak to nebude možné. Proč mluvím o selekčních indexech? Protože na základě ekonomické důležitosti jsou určené váhy jednotlivých znaků a my máme jednu jedinou hodnotu, která řekne, jestli to zvíře je dobré, výborné, anebo je to odpad. To si myslím, že pro hodně lidí, minimálně třeba z užitkových chovů, anebo pro ty, kteří se nechtějí úplně šlechtěním zabývat, to bude jednoduchý nástroj pro to, aby se prostě oddělili velmi rychle zrné odpad. Ten, kdo bude chtět šlechtit, tak mu to samozřejmě nikdy stačit nebude a bude se muset koukat na ty jednotlivé komponenty toho selekčního indexu, protože prostě se bude potřebovat orientovat i podle dalších znaků. Ale abychom ty znaky vůbec a ten selekční index jako takový mohli postavit, tak musíme mít nutné vlastní sledování, tudíž ty užitkovosti, to, co sbíráme od vás, a genetické hodnocení těch jednotlivých vlastností. My jsme se inspirovali v zahraničí a řekli jsme si, že nebudeme stavět most, když už ho někdo před náma postavil. Podívali jsme se, jaké selekční indexy využívají chovatele v jiných zemích. To, že my budeme mít jiné ekonomické váhy a jenom důležitost těch znaků, to je jasné. A k tomu se dostaneme. Ale abychom to vůbec byli možný, aby to vůbec bylo možné sestavit, tak potřebujeme vědět, co tam máme dát a vlastně si to připravit pro to genetické hodnocení. První otázka byla, jestli lze využít plně stávající sledování. Odpověď je ne, nemáme tam žádnou vlastnost plodnosti. Prostě my nezohledňujeme to, jestli se to zvíře vůbec narodí. Jo? To, že by se nám teoreticky mohlo bývalo bylo narodit zvíře, který by bývalo bylo ekonomickým přínosem, protože by bývalo bylo rostlo, ale ono se nenarodilo, je prostě zcestný. Žádný selekční index nejde založit na tom, že nevíme, s jakou pravděpodobností se to zvíře vůbec jakoby narodí.
Právě proto je třeba velmi důležitá ta produkční dlouhověkost, protože prostě nám řekne, jestli to zvíře bude mít 4 telata, 2 telata, 6 telata. Pak jsme si řekli, dobře, podívali jsme se teda do toho zahraničí, a který vlastnosti jde jednoduše sledovat, nebo máme už nějakou databázi, ze které bychom se to mohli vytáhnout. Míša přišla třeba u té plodnosti na to, že plný test, tak jak ho máme, zaznamenáváme tam ty oteliny a tak dále, je vhodný pro to, abychom si teda bez toho, aniž bychom si přidávali nějaké vlastnosti, to mohli vyhodnotit. A poslední věc byla ta, jestli jsou ty vlastnosti důležité i v našich podmínkách. Protože mnohdy důležitost těch vlastností je daná těma podmínkama, ve kterých se sledují. Co tím myslím, ukážu hned v zápětí. Protože výborným ukazatelem je temperament mladých zvířat. Když jsme se na to podívali, tak jsme zjistili, že ho v Austrálii mají ho. Jako v Austrálii, jako v Britlnu, jako celku, ale Austrálie s tím vlastně začala úplně jako jedna z mála, jako první. A důležitost byla ta, že protože tam mají velikánské plochy, mají tam velikánské pastviny, tak jim tam chodí furt lidi a zvířatem začala ty lidi napadat. Tak. Začal konflikt zvíře versus člověk, farmář to musel platit, ekonomické ztráty. Tam opravdu bojují o každý dolar. Takže potřebovali zvířata, které budou klidnější a nebudou agresivní vůči těm lidem. Takže začali sbírat hodnocení toho temperamentu třeba z tohohle důvodu. Mají ho i Francouzi, ty ho mají teda taky z důvodu toho, že nechtějí agresivní zvířata, ale už je to taky z důvodu toho, aby byla zvířata lépe manipulovatelná, protože prostě nechtějí strávit 3 hodiny tím, že budou nahánět 10 zvířat, který si nechtějí nechat říct. I tohle to může být důvod. Další důvod třeba, proč to mají Angusové ve Velké Británii, je ten, že je velká spojitost mezi klidným zvířetem a dobře prorostlým zvířetem v rámci intramuskulárního tuku. Pokud to zvíře nespotřebovává energii na stresovou reakci a útěk, tak tu energii může uložit. Takže klidné zvíře rovná se lépe prorostlý sval. Takže těch důvodů je hodně. My jsme si řekli, že sice si nemyslíme, že bychom měli konflikty nebo tak velké problémy z toho, že by nám zvířata napadala lidi, ale že chceme vědět, jaká je třeba ta manipulovatelnost těch zvířat a ta ekonomická důležitost. Tak jsme převzali metodiku tak, protože u všech nových vlastností předpokládáme, že dříve nebo později přijdou do mezinárodního hodnocení, tak, aby vlastně byla kompatibilní s tím světem. Zase, nestavíme si něco, co už někdo vymyslel, protože jsme našli cestou, která už je otevřena. Má to 2 výhody. První výhoda je ta, že se těch lidí můžeme zeptat a vyhnout se chybám, které oni udělali na začátku a tím pádem být jako v tom dosažení toho cíle mnohem rychlejší. Pilotní projekt, vidím mnoho z vás, u kterých jsme strávili plno času, pilotním projektem, kdy jsme, vlastně ta metodika je taková, že zvíře při 210 se nechá chviličku samotný v kleci a koukáme, co dělá. V nejlepším případě nedělá nic, nebo se jenom zvědavě kouká, protože už by podle naší metodiky v té kleci mělo být podruhý, takže to není pro něj úplně neznámý prostředí. To, že si trošku popochází, není žádný problém, obzvlášť, když je ta klec dlouhá, je třeba dohromady na telata i na krávy, tak to je vlastně jednička, nejlepší temperament. Zbodujeme jako ve škole 1 až 5. 5 je taková, párkrát jsme ji viděli, to zvíře je tak agresivní a tak strašně mimo sebe, že je absolutně neohladatelný. Ono vůbec neví, kde je a dokáže samo sebe dostat do takového stavu během 20 vteřin. Takový zvíře prostě by nemělo dál pokračovat, pokud třeba to je jalovice chovu. Je to samozřejmě na každém chovateli, vždycky jsou takový mluvy, ono tam bylo poslední, vystresovalo všichni ostatní, všichni víme, že ty nejhorší zvířata vždycky přicházejí poslední, protože tam prostě zůstanou. Každopádně, my jsme si teda udělali pilotní projekt, potom jsme jezdili, nebo jsem já jezdila s inspektorama tak, aby jsme všichni měli stejný oko, sladili jsme si to, aby jsme tu škálu používali všichni stejně. Je samozřejmě jasný, že si to musíte trošičku přizpůsobit vždycky na ten daný chov, protože ta technologie, třeba jak říkáme, je rozdíl, jestli máte krátkou nebo dlouhou kulec, protože když je delší, tak to zvíře tam prostě jenom nestojí, není tupý, že jo. Pochází, ale jak potřeba vidět rozdíly mezi těma zvířatama.
Abych to zkrátila, nyní už je druhá sezona rutinního sběru, kdy to vlastně sbírají inspektoři, když hodí, váží u vás 200 desítky a hodnotí lidé. Pokud čtete zpravodaj, tak víte, že už tam bylo napsáno o tom mnoho článků, včetně prezentaci těch výsledků, takže já už to tady vezmu jenom zkráceně. Měli jsme samozřejmě ty výsledky jak na pracovní skupině týkající se nových znaků, tak i na grémiu rad plemenných knih. Předpoklad je, to jsme udělali hnedka na začátku, 5 let budeme sbírat data a můžeme to geneticky vyhodnotit. Co jsem na to koukala, myslím si, že to je více než možné, obzvlášť protože nám jde o to, aby se nám otelilo to zvíře, které jsme první rok popsali. Jo, proto je tam musí prostě dojít k tomu, že se dostaneme zpátky k té genetické podstatě, že mám matku, kterou jsem popsala, a potom potomka, kterého popíšu taky. U raných plemen je to jednodušší, tam ten interval je kratší, u těch pozdějších plemen potřebujeme více času. Tak já jsem vybrala jenom ty základní statistiky, které byly vlastně zveřejněny v tom zpravodaji. Jak vidíte, u všech plemen jsme využili celou škálu, od 1 do 5, průměry se drobně liší. Tady nejklidnější jsou Herefordi, ale u nich nebylo tolik, tam pak vidíme statistiky. Nejméně klidný temperament má podle toho plemena, to je Angus. Tady vidíte, tady vidíte celkový počty, takže 2500 Angusů, 1500 Sherlocků, necelých 300 Herefordů a 800 limuzínů. Tady vidíte i tu škálu toho, že tady sice to vypadá, že to je jako obrovské číslo, ale procentuálně to odpovídá tomu, kolik zvířat vlastně bylo ohodnocených. Opravdu jednička s dvojkou se prostě berou jako klidný temperament, tam se to úplně jakoby neodlišuje. A 4 s 5 se prostě bere jako nechtěný temperament, kdy 5 by opravdu by se měl chovatel sám zamyslet, jestli takové zvíře mu stojí za to, že ho tam chce, respektive ho sledovat, jestli tu stejnou reakci bude mít i někde jinde. Musím říct teda z praktické zkušenosti toho, že u Angusu jsme 2-3 roky měřili nejdelší zádový sval, takže my na podzim se zvířata ohodnotila v rámci 210 a my na jaře, v únoru, jsme ty samé zvířata potom skenovali. Musím říct, že jsem si dělala poznámky a pak, když jsem se doma podívala, tak ty zvířata, které u toho skenování měly problém a dělali tam bordel, byly ohodnocený 3 a výše. Prostě to tam bylo, nebylo to náhoda. Tak, to je věc, kterou už vlastně jakoby rutinně sbíráme, kterou si myslím, že máme rozjetou velmi dobře. My jsme se samozřejmě přemýšleli hnedka, dobře, rozchodili jsme jednu, pojďme na další. Když jsme přemýšleli teda, jaké nové znaky, tak musí to být znaky, které jsou důležitý, ale zároveň jsou sledovatelné. Dokážeme je rozčlenit do nějaké škály a dokážeme se na ně podívat a tu škálu jakoby udržovat. V populaci se nachází dostatečná proměnlivost, pokud znak je sice důležitý, ale všichni jsou v něm stejní, tak ekonomicky nemá žádný význam, protože tam už to máme odfajfkovaný. Nevadí to, že bude jenom u některých kategorií, že něco budeme se hlavnout pouze u píku, pouze u krav, to je prostě z nějaké logiky věci. Dávali jsme přednost znakům, které jsou dle metodiky ICAR, protože tam pak máme nějakou možnost toho mezinárodního hodnocení a hlavně, aby se tam znak dostal, tak se na to muselo shodnout více zemí, že ten znak jakoby nějakou důležitost má. No a tady jsme jeli vyloženě na rozdělení dle biologických extrémů a stupnici 1 až 9. Ta stupnice 1 až 9 je právě pro tu kompatibilitu, protože prostě 10-bodovou hranici si drží jenom Francouzi, který teda i tyhle ty znaky, kterých se budeme bavit, prostě mají v 10-bodové stupnici s tím, že když je mezinárodní hodnocení nebo by bylo, tak 9 a 10 sloučej. Nám to přišlo zbytečný držet 10-bodovou hranici, aby jsme si to potom jako slučovali, takže jsme zůstali u 9-bodové.
Prvními znaky bylo hodnocení memen. Tady proběhlo pilotní projekt, za který bych chtěla poděkovat všem zúčastněným chovatelům, kterých nebylo málo. My jsme vlastně dodali podklady, řekli, jak si myslíme, že by to mělo vypadat. Potom jsme to přednesli na grémiu, který vytvořilo pracovní skupinu pro nové znaky. Tam jsme všechno doladili a řekli, pojďme do pilotního projektu. Vytipujte si 5 chovatelů za každé plemeno a pojďme do toho. Potom jsme udělali nějakým způsobem výstup a zpracovali materiály pro vás, pro všechny. Tak, tohle to jsou původní znaky IKARu, kdy vlastně jsme se shodli na tom, že by bylo důležité mít utváření vemene, délku struku, šířku struku, a to je vlastně všechno, co jakoby IKAR pro masný skot nabízí. My jsme se na pracovní skupině rozhodli, že přidáme ještě další jeden znak. A takže máme tvar vemene, délka, šířka struku a hloubka vemene. Protože i to je velmi důležité, nejenom ta stupňovitost, ale i to, jak to vemeno je hluboké. Dohodli jsme se na tom, že vlastně budeme sledovat hodnost napití, nebo hodnost vemene pro napití, aby prostě ten chovatel nemusel u té krávy stát jako tydý a crcat se s ní, pardon, a jiný slovo asi teď momentálně nemyslím. Prostě, aby vám to nezasahovalo do ekonomiky, protože to, že tam někdo musí být, musí nahnat, musí dát do té klece a musí se starat o to tele, je prostě ekonomický zásah. Pokud máte velký chov a máte takových krav 5, tak máte na celý skoro dopoledne jako co dělat. Nehledě na to, že pokud se tele nenabije leziva, tak to musíte dohnat něčím jiným a všechny ty preparáty, pokud jsou dobrý, tak jsou velmi drahý. Pokud nejsou dobrý, tak nemá cenu ani dávat a pak zase můžete přijít o to tele a to je taky drahá sranda. My jsme se dohodli, že to bude bez ohledu na pořadí laktace, protože to je pro chovatele jednodušší. Prostě naučit se automaticky přijdu a do 48 hodin ohodnotím vemeno. Nepřemýšlím, který vemeno mám hodnotit a který nemám. Pokud to chovateli přijde jako zbytečnost, tak doporučujem první a třetí laktaci, já bych přidala i pátou, proto, aby prostě ob laktaci se aspoň podívat, jak se to vemeno vyvíjí, protože se bude 100% vyvíjet. Ten pilotní projekt byl postavený tak, že sběr dat byl teda od 11. měsíce 2020. Data jsme zhruba tak v dubnu až květnu dostali zpátky. Mnoho chovatelů bylo plemen, který se tedy jakoby na první, druhý turnus, takže měl ukončený telení. První konzultace díky nákazové situaci byla online, tak si dokážete představit, když 30 lidí bylo na online, že jsme si toho zase až tak moc neřekli, ale myslím si, že ty největší mouchy byly vychytaný. Začali jsme připravovat upravené podklady, abychom se na praktickém školení v červnu sešli. Tam jsme měli i bonitéra, který se tím vlastně živí, bonituje holštíny a mohli jsme se jakoby poradit, jestli na to koukat takhle nebo takhle. Takže tam se vlastně úplně všechno dopilovalo. My jsme dostali zadání, že od vlastně této telící sezóny, což je od 1.10.2021 by měl přijít rutinní sběr pro vás, pro všechny, kteří se chcete zapojit. Jenom pro vaši přehlednost, zapojili se teda nakonec 3 chovy od Angusů, 1 chod od Blondů, 6 chovů od Šaroláků. Tady chci strašně moc poděkovat tomu, že se tam zapojili i velký chovy, který bylo vidět, že to prostě vezmou tak, jak to leží a běží. A že tam prostě ty krávy horší i lepší mají a opravdu to udělali jako poctivě. Tím nechci říct, že ostatní to neudělali poctivě, ale ono, když těch krav máte méně, tak si to třeba pohlídáte a ta selekce na to je větší. Limuzíni, 4 chovy a masný chov Simmental, to vypadá, že 4 chovy, ale oni to v podstatě byly 2, protože jeden blondiácký chov měl zároveň Simmentály a tu samý jeden šarolský chov měl taky Simmentály. Tady už vidíte podklady, tak jak jsme je vlastně připravili pro vás jako pro chovatele, kdy vlastně je to rozkreslené do jednotlivých stupňů tak, abyste si opravdu pod tím jednotlivým stupněm měli možnost něco představit.
kdy vlastně u některých bodů pětka je optimum z hlediska té biologie a vlastně jednička a devítka jsou absolutní extrémy, které z větší části prostě nejsou chtěné. Samozřejmě taky záleží na tom, jestli tohle vemeno má prvotelka anebo kráva na desátém teletí. Jako, určitě to není daný jenom tím, jak ta kráva vypadá, musíme zohlednit, koliká to pořadí laktace. Právě proto chceme, aby se dělaly všechny krávy pořád. Aby jsme si tohle to prostě mohli potom odladit a po nějaké době se podívat zpětně a zase to nějakým způsobem upravit. Takže tohle je stupňovitost neboli tvar vemene. Tady musím říct, že tady, když se podíváte teda na ty šaroláky, tak opravdu skoro u všech vlastností využitá celá škála. Je to opravdu tím, že tam byly ty velké chovy, kde ty krávy byly i na těch vyšších laktacích. Zase na druhou stranu vím a mluvila jsem o tom, že třeba u některých těch chovů, u angusů, už na to udělali selekci, tudíž se tam ty extrémy nevyskytují. Tady, co je důležité, je, že vlastně za ten pilotní projekt jsme dohromady měli teda skoro 1100 údajů s tím, že to si myslím, že je jako docela slušný číslo. Tak. Délka struku. Chvíli byla debata, jestli délku šířku nedat dohromady, pak jsme zjistili, že ta kombinatorika toho, jak ty struky můžou být, je lepší, když to necháme takhle odděleně. Chovatelům se to mnohem slíbilo, mě upřímně řečeno taky. Tady se na tuhle škálu úplně nedívejte, protože si nejsem úplně jistá, že mám tu poslední. Já jsem vyhrávala nějaký materiály, možná i ty první, tam jsme to upravovali, já vám to ukážu potom později. Jo, takže prakticky jde oddělit takový ty malý camfrlíky, který taky jako ideální pro pití nejsou, a ty strašně dlouhý velikánský struky, to s tím máte ale taky problém. Tady vidíte, že to hodnocení té škály zase nějakým způsobem bylo využitý. Tady třeba i u těch angusů už ta dílka už je taky jako ve více bodech. Šířka struků, jo, ty malý široký struky, to je prostě zapeklitý. Takže tady se nekoukejte na to, jestli ten struk malý nebo velký, ale se je nebo široký. Tak tady už to je takový jako se. A hloubka vemene, a tady vlastně se dostáváme k jednomu základnímu vozovkách problému, to žádný problém není, ale k pohledu na věc, kdy vlastně některá plemena řekla hnedka na začátku pětka, to je super, to chcem, a některá řekla, hele, my bychom radši čtyřku anebo šestku. Jako to ten ideál. A to je právě na vás, jako na chovatelích, si to rozdiskutovat, to je jedna věc. A druhá věc je ta, že bychom asi měli říct, jestli se bavíme o prvotelkách anebo krávách prostě na nějakým, jako na nějakým, ne nějaký vyšší letaci. Protože prostě, jo, zase, některé ty věci, gravitace, to je prostě, známe to všichni, že jo, gravitace, to je nechá. Tak. Tady se asi jako, tady to je vlastně jediná vlastnost, která byla využita opravdu úplně celá tam, jestli se slyšíme, tak tam bylo do osmičky, tady je jedna devítková kráva. Tak, celkově, jak bychom, jestli jsou nějaké mezi plemené rozdíly, tak když už jsme ty plemena měli, tak se na to koukneme. V tom tvaru asi trošku tady ulítává to jedno plemeno. To jsou blondi, tam zase na druhou stranu musím říct, že to byl jenom jeden chovatel, tak ten se to prostě nastavil nějakou svoji škálu. Potom, když se to bude vyhodnocovat, tak se nikde nebudou ukazovat ty surová data, ale jenom pouze plemené hodnoty a tam je efekt chovatele očištěn. Jo, takže to, že on si to nějak používá v rámci svojí škály, není úplně špatně, jinak si myslím, že jako tady žádné velké extra rozdíly třeba v tvaru, délce ani šířce nejsou. I když chovatele hodně chtěli v úzovkách jiný průměr nebo jinou optimální hodnotu pro tu hloubku, tak to na těch výsledcích není vidět, že by se mezi sebou ta plemena lišila. Jo, ale zase na druhou stranu máme za sebou pouze jeden ročník,
těch krav v těch jednotlivých laktacích je málo, nejde oddělit prvotelky, tu opravdu jako spočítat se dá cokoliv, ale věřit můžeme jenom ničemu. A ta statistika by prostě teď v žádném případě neměla žádnou vypovídající hodnotu, takže nějak neuvádím. Jenom tady, jak vlastně se ty zvířata mezi sebou liší, tady jsem jenom chtěla říct, že i když jakoby ten průměr byl o něco nižší, tak jakoby rozdíl mezi těma zvířatama tam byly vyšší, nežli u jiného průměru. Jo? Ty prostě ty zvířata byly dál od sebe. Ta škála byla užitá dobře. Tady největší rozdíl je teda mezi šaroláky, ale je to taky o tom, jak moc se ta stupnice využívá. Proč to tady jenom říkám, je to, že vás chci navíc, že pokud byste se do toho hodnocení chtěli zapojit, tak se zapojíte pravdivě. Nemá cenu si jako tam nafrkat, že mám všechno nejlepší, a vy si v podstatě tomu jako ničemu nepomůžete, protože v momentě, kdy ty zvířata budete mít v nějakém úzkém ranku, tak vlastně mezi nimi žádný rozdíly nebudou a všichni budou jakoby průměrný. Takže ani tam a vlastně ve si v podstatě lžete jenom sami sobě, tam to žádný jiný další efekt nemá. A jenom jsem chtěla říct, že ono to pak jakoby tady je vidět, když se pak ty statistiky udělají a dá se udělat i na ty jednotlivé chovy, tak my jsme se o tom bavili. A já osobně si myslím, že nelze věřit úplně všem datům. Vzhledem třeba k těm porodním hotlustem jsme se o tom přesvědčili, takže bychom měli mít nástroj hnedka na začátku a říct si to, že data, které nebudou mít dostatečnou proměnlivost ani do toho výpočtu a do dalších statistik prostě používat nebudeme. To teda nemám jako odsouhlasený, jo? To je jenom můj názor. Takže údaje nutné pro zpracování, to tak nějak vyšlo z toho, v jakém stavu se mi ty data vrátily, i když jsme jako napsali, co přesně chceme. A i když jsme vlastně, už tam nemám tu tabulku, no tak nic. Takže by tam měl být chovatel, číslo plemínce, datum oddělení plemenu a hodnocení. Nic víc nepotřebujeme. My jsme vlastně vytvořili, jak je denník telení, jsme vytvořili jakoby upgradeovanou verzi, kterou každý chovatel dostal. Mohl nám to klidně vrátit v listinné podobě, my bychom si to přepsali. Někteří z vás to udělali, respektive nám to naskenovali, my jsme si to přeťukali. Ale tohle to jsou údaje, které jsou prostě nezbytně nutné k tomu, aby jsme s tím vůbec něco mohli dělat. Co je potřeba vylepšit do rutinního sběru? Aha, já to mám tady, pardon. Takže takhle to vypadalo, jo? Tady je hodnocení vidět, hodnocení jmene matky a tady vlastně, i když tady bylo číslo telete, tak to nás jako nezajímalo, protože to není vlastnost stažená k teleti, ale je to vlastnost stažená k té matce. Tady jsme měli jakoby plemeno, tu matku, to hodnocení a tady bylo datum narození. Tím, že jsme řekli, že jenom do 48 hodin není potřeba tam dát exaktně datum, kdy jste to hodnotili. Prostě je to do 48 hodin, jestli to bylo ten den nebo druhý den, je ve svým podstatě jedno, tam to žádný efekt mít nebude. Každopádně nemá cenu to hodnotit později. Pokud to opravdu má odpovídat na otázku, jestli se to tele napije, tak to potom ztrácí absolutně jako smysl to dělat později. Druhá otázka je ta, jestli chceme vědět tvar vemene v laktaci. To je otázka asi na vás jako chovatele, jestli byste s touto informací chtěli pracovat nebo ne. Potom by se to samozřejmě dalo upravit tak, že by se to hodnotilo ještě jednou v průběhu laktace a museli bychom si říct kdy. Taky jsme, aby to pro vás bylo jednodušší, tenhle materiál je k dispozici na našich stránkách. Připravili fakt docela pěkný materiál k tomu, abyste věděli, co hodnotíme, proč to hodnotíme, jaký to má souvislosti. A co jsme připravili pro vás, aby to pro vás bylo jednodušší a měli jsme jednodušší formát, tak není to teda, jako teď je to ještě demo verze, která se, doufejme, dostane co nejdřív k vám, tak když se přihlásíte do webpumpu, tak tam budete mít možnost nové hlášení vemen a temperamentu. Já se k tomu temperamentu dostanu později. Jo? Tak teď jenom ta první část, kde vlastně máte, že si máte nějakou plemeno, hlásíte jaký otelení, když si to budete chtět jakoby členit, že teď budete hlásit pro otelky třeba, nemusíte to tam vyplňovat. Tady si vyplníte datum otelení a jedete. Jo, tady máte jakoby to zvíře, tu krávu, už si vyberete. A tady, aby vám to bylo jasný, třeba si to napíšete na šmírák, nebo si to pamatujete,
tak vám tady ta stupnice pod tím zůstane, což si myslím, že je jako super, že vás to jako trošku pohlídá v tom, jestli jste třeba neudělali chybu nebo tak. Jo? Tady to je vlastně na ty další ukazatele. A tady si i klidně můžete popsat vady ve jménu. Ta informace je pro vás. Pokud si tam chcete napsat, že třeba jeden stup nefunguje, nebo že tam má zánět, nebo cokoliv. To je pro vás a můžete si to uchovat, budete to tam mít a kdykoliv si to můžete vyjet, můžete si to vytisknout, můžete s tím pracovat. Tady, když jsme to začali jako diskutovat, tak jsme si řekli, jo, super, máme vemeno a nemohli bychom hodnotit při tom otelení jako víc, když už tam teda jako budeme s tím papírem, že jo, nebo s něčím, tak aby jsme se to jako mohli jako to vzít jako úplně na paškál, tak na návrh některých chovatelů upozorňuji, že ty vemena jsou samozřejmě nepovinný. Co stihnete, stihnete, co nestihnete, nestihnete, nevyplníte žádný, to je prostě na vás. Tak další nepovinná část k tomu, pokud ty vemena vyplníte dobrovolně, tak dobrovolně ještě nepovinně můžete vyplnit další tři znaky. A prvním z nich je ten parametr matky, který dělíme na dvě části. A to je, jak se chová k teleti a jak se chová k vám jako chovateli. Protože to jsou dvě naprosto rozdílné reakce. Protože v jedné chvíli vy jako chovatel potřebujete třeba ošetřit tele a když vás ta matka vyprovodí a je s ní prostě problém, tak zase musíte to nahánět, musíte sehnat někoho jiného, nebo tam musíte dát zábrany. A teď jako zase ztrácíte ten čas, že jo? A čas jsou peníze. A teď nedej bože, když jste třeba jako samojedinej chovatel doma a ona vám něco udělala, no tak to už je úplně celý špatně. A druhá věc je ta, že ne všechny matky se chovají ke svému teleti správně. Protože pokud se ta matka o to své tele nestará, tak zase vy musíte jako chovatel nastoupit a zase jsme ve stejném kolečku. Takže my jsme jako udělali nějaké dva kritické body ve smyslu toho temperamentu. A druhá skupina, obsahující jenom jednu vlastnost, je, že mu ta schopnost tela. Protože někdy jako je všechno ideální. Matka by se starala, dala by mu napít vemeno, má pěkný a to tele prostě nechce. Takže jsme tam přidali i životaschopnost tela, protože někteří chovatelé už si to interně sledují a mají zájem o tom, aby vlastně ty informace měly k dispozici nějakým způsobem elektronicky, nejlépe i od ostatních, aby se s tím dalo pracovat. Když vezmu teda ten temperament matek ve vztahu chovateli, je to temperament, hodnotíme jako ve škole 1 až 5. Odpověď na otázku, nechá mě matka manipulovat s teletem, pokud by to bylo potřeba. Jo, prostě jestli vy tam jako chovatel můžete přijít. To se po 48 hodin po porodu a mělo by se to nejlépe spojit s identifikací, jako když dáváte ušní známky. Jednoduchý, protože tam prostě stejně musíte. Tady tohle máte na internetu, vyšlo to i ve zpravodaji, myslím, že minule. Takže jenom jsem to sem dala, jako abyste věděli, jak to máme. Rozškatulkované, tady zase za vhodných chování se považují hodnocení 1 a 2 a za zcela nevhodných 4 a 5. Jo, tady prostě to agresivní chování vůči vám, že zvíře se na vás pokouší útočit a je to prostě celý problém s ním vůbec manipulovat. Otázka je, jestli takovou krávu tam chcete nebo nechcete. S odpovědí mnohých z vás vím, že taková kráva už mnohdy nedostává další šanci, pokud se po nějaké době neuklidní na to, aby měla tele. Ale zase na druhou stranu, ono to je velmi dobře děti ví, že jo? To víme všichni. Tady ve vztahu k teleti, tady jenom, že tady matka se stará, nenechá se vyrušit, vlastně ve svým podstatě stojí, to tele má ideální šanci pro to, aby se napilo, má na to klid. Tady dvojka, že reaguje na ty podněty okolí, trošku, ale tady je důležitý, že prostě ona je taková čumilka, jo. Ono jí to neohrožuje nic, ale prostě furt se tam musí jako mrzklat, takže to tele se napije úplně. Tady trojka, že se stará, ale je ochranitelská, čtyřka za každou cenu se snaží to tele ochránit, i když mu může ublížit. A to je ten jako velmi podstatný bod toho, že vlastně, to jste určitě zažili taky nejednou, že prostě to tele si zda vlastní matka zabije.
třeba můžu říct konkrétně skum, který má možnost jako tam chodit velmi často. Je tam kráva, která už se zabila třetí tele, prostě ona se narodí, začne ho lízat, umlátí ho nějaký sloup nebo cokoliv, pak na ním stojí a učí. No, tak na co takovou krávu, to je prostě k ničemu to tele, i když se narodí, tak ho neodchová. Života schopnost telat, tady na škále 1 až 5 i hned po narození, jsou chovatelé, kteří si to hlídají a nebo třeba zpětně dohledávají na kamerách nebo tak, jestli se telo nabilo samo a za jak dlouho, nebo jestli bylo napojeno chovatelem a čím, jestli mezivem nebo nějakou alternativou meziva, hodně se používají ty různé pasty, nebo třeba pasty. A tady pětka je, že tele bylo napité, ale nevíme prostě kdy. Tady zase vidíte, že už to máme rozpracované, tady jenom zakliknete tento chování té matky a na pobědu tam máte vždycky hnedka vedle. Takže jo, ve všech třech vlastnostech. Nikdy nemusíte vyplňovat všechno, pokud se s nějakou vlastností nestotožňujete, nevyplňujete, nebude to po vás chtít. Pokud se s nějakou vlastností stotožníte a myslíte si, že je pro vás důležitá, není nic lepšího, než to prostě vyplnit a pomoct nejenom sobě, ale i ostatním k tomu, aby měli účinný nástroj pro selekci. To byla první skupina znaků. Další skupina znaků jsou končetiny. Tady právě se dostáváme k tomu, že v první fázi pouze ublíku při základním výběru. Já myslím, že si to potřebujete říct, ale jako docela hlučíte, ono se to, ještě jak se to vzývá, tak já se skoro neslyším. Protože je nutnost nějakým způsobem toho zvíře předvíst, nejde to prostě udělat ve spěchu, že prolítne uličkou a tím to jako vlastně. Další kategorie je dle výsledku píku a první hodnocení proběhlo už na školení inspektorů, který jsme měli vlastně letos a měli bychom to doladěvat při tom čtvrtém turnusu letošního roku. My jsme si mysleli, že to stihneme o rok dřív, ale protože jsme se nemohli potkávat, tak je to vlastně o rok prodloužený. Tady máme tyhle znaky, ať je to postoj předních končetin, délka spinky a úhel ty přední končetiny, postoj pánevních končetin, zaúhlení pánevních končetin, délka spinky a úhel zadní končetiny a mechanika pohybu jako celku, jestli to je hladký, není hladký, jestli tam je nějaký problém. Ona teda samozřejmě vyplývá z nějakých těch předchozích bodů, ale velmi často se hodnotí i samostatně, tak jsme si říkali, že zatím ji samostatně necháme, uvidíme, jestli to bude k něčemu, nebo to bude k ničemu. Vždycky je lepší začínat s nějakým širším množstvím znaků a pak je třeba stáhnout. Tak. Co je tady důležitý poznamenat? Bude se to teda dělat u všech býků, nedělej se pas nechty, protože se upravují. To nemá cenu se koukat a hodnotit to, jestli někdo udělal svou práci dobře nebo špatně. Zase na druhou stranu neupravovat pas nechty v momentě, kdy to zvíře nějakým způsobem krmím a omezím mu pohyb je nesmyslný. Takže musíme udělat nějaký kompromis, pas nechty se prostě u téhle kategorie dělat nebudou. Zatímco jsme měli to školení, tak vlastně ty biologické extrémy zase od jedničky do devítky, tak jsme se na jednotlivých bodech velmi shodli, že opravdu to jde jako oddělit mezi sebou. Takže předpokládáme, že ten pilotní projekt v rámci toho čtvrtého turnusu, kde je teda sice jenom pár bíků, takže proběhne jako v pořádku. My jsme se už teda začali v rámci pracovní skupiny bavit nad kategorií krávy a jalovice, protože je škoda jakoby to úplně opomenout, ale jak říkám, tam mnohdy není možnost, jak to správně posoudit. Dohodli jsme se na dvou věcech. První věc je ta, že pokud chovatel udělá podmínky pro to, aby to šlo posoudit, jinými slovy, zavře do nějakého kotce a tam je předvede na pevným, tak se může posoudit úplně stejnou metodikou jako bíci, ale musí to být jako tak, aby to bylo posouditelné. A nebo, což jako se nám jeví teď aspoň něco než nic, tak je jakoby systém 1-0, má, nemá.
a jsou to jakoby nějakým způsobem defekty paznechtu, ať je to třeba přerostlý paznech nebo ten skřížený paznech a tak dále. Prostě má kráva paznechty v pořádku, ano, ne. Má přerostlý paznech, ano, ne. Protože i to, jestli ty paznechty přerůstají nebo nepřerůstají, je dědičný, že jo. Respektive se předpokládá, že když děláte zásah, tak vy děláte jako všechno. A víte sami, že u některých krav by to bylo potřeba třikrát do roka, na některou nemusíte šáhnout tři roky. Tak, ale tohle ještě zůstává trošku tématem na pracovní skupinu. My jsme to nějakým způsobem už jakoby rozjeli. Inspektoři teď, když váží a dělají lineáry krav, tak se na to koukají, ne, že ne, jako nehodnotí, ale aby jsme měli jakoby i od nich nějaký podklad a praktickou zkušenost, protože když to na ně vyhrbnete v květnu, tak je to takový, jako, že vám řeknou cokoliv, ale teď si to vlastně podpíme. Tak, co říct závěrem? Systém hodnocení prostě prochází změnou, snažíme se tam dostat nějaké nové znaky, snažíme se vás poslouchat a snažíme se to udělat tak, aby to bylo jednoduché jak pro vás, a ne, aby jsme to vždycky spojili k něčemu. Když se dělá lineár tela, tak se u toho udělá ten parametr. Aby se prostě nedělal nějaký další nový zásah. Když se dělá lineár krav, posoudíme paznechty. Když se identifikuje, nebo když se dávají ušní známky, posoudíme temperament matky. Prostě aby jsme to vždycky spojili s nějakým úkonem, který už vlastně děláte. Je možné a chtěné, abychom si třeba přidali další znaky. Není problém. A myslím si, že to, co jsme vlastně teď jako udělali se systém toho, že máme vždycky, vytvoříme nějakou metodiku, tu si schválíme na nějaký pracovní skupině, kam se může dostat kdokoliv z vás. Prostě pokud vás to zajímá, tak se není problém prostě přes svoji radu plemenné knihy do toho přihlásit. Uznávám, že třeba teď ty webinary byly jako složitější, ale to bylo dané tou covidovou dobou, kdy jsme prostě potřebovali nějaké množství lidí tam dostat. A myslím si, že se můžeme shodnout na tom i s lidmi, kteří těch pracovních skupinách byli, že je velmi dobré si udělat pilotní projekt, který jede podle toho, co jsme si mysleli na začátku, že se má nastavit, tam prostě zjistit, co jsou problémové body a potom to vlastně dotáhnout, dát to do rutinního sběru, po prvním roce i ten rutinní sběr vyhodnotit a doupravit ho tak, abychom vlastně co nejdřív měli konečnou metodiku. Protože data, která jsou sbírána na základě rozdílných metodik, nejsou kompatibilní. Takže zase musíme pamatovat na to, že první zvíře, které ohodnotím, tak tu vlastnost můžu vyhodnotit nejdříve, tehdy, až se narodí a ohodnotím jeho potomka. Jo, takže, tak aby jsme si prostě těch minimálně pět let, jako odešli co nejrychlejc. Jo, tak právě proto vlastně, i když třeba ten pilotní projekt pro někoho by mohlo přijít jako zbytečný, tak já si myslím, že jak na tom temperamentu, tak na těch vemenech se to ukázalo, že to je velmi přínosný a hlavně je to přínosný z pohledu toho, že pak ten rutinní sběr vlastně jako nemusíme úplně opravovat. No a moje otázka teda je, jaké další znaky? A jestli teda ještě potřebujete tady k tomu nějaké další vysvětlení. Přátelé, tak teď jsem vás probudili, ty, co jste spali, za to se omlouvám. Tady ten mikrofon je nějaký hodně nabušený, ale já bych tady ještě shrnul to, co tady všechno Alča řekla, ale abyste si to opravdu jako jednoznačně představili, co se týká té kategorie vemen. První bod, je to dobrovolná, ryze dobrovolná záležitost. Prostě vás občas jsme se střetávali i v rámci té diskuze v té pracovní skupině, že chovatelé budou mít pocit, že se na ně plete nějaký další byt, že se vymýšlí nějaký další selekční kritérium a tak dále a tak dále. Nic z toho se chystá a nic z toho nebylo ani od prvopočátku v plánu. Je to znak, který by měl být důležitý pro vás a vy byste sami si měli rozhodnout, jestli to sledovat chcete a jestli to sledovat budete, tak byste to logicky asi měli dělat poctivě a optimálně. Jakým způsobem se to bude sledovat? Alča to tady zmiňovala. Jedna jediná aplikace k tomu bude určená. To je to webové rozhraní v rámci databáze WebCump. Vy, co WebCump využíváte, tak tu strukturu znáte, tady jste viděli tu předpřipravenou novou záložku. Ti z vás, kteří WebCump ještě nemají, tak není problém, abyste se obrátili na mě nebo na svého inspektora, protože ty data musíme nějakým způsobem
centralizovat a nějakým způsobem sbírat nějakým jednotným způsobem. Samozřejmě někomu vyhovuje ta prvotní evidence formou psané, to znamená, to je ten deník, který vám taky může být k dispozici, ale potom bych vás stejně poprosil, abyste si ty údaje přepisovali, abyste s nima právě dál mohli nějak systematicky pracovat do toho webkumpu, protože i my, když to potom budeme chtít nějak celopopulačně vyhodnocovat, protože předpokládám, že ty otázky na toto téma poté přijdou, až se zapojí větší množství chovatelů, tak musíme ty data mít v nějaké strukturované podobě a není možné to prostě, že nám budete skenovat dlouhodobě, jak se zapojí těch podniků víc, skenovat deníky a my to budeme nějakým způsobem přepisovat. To by nebylo koncepční, proto jsme se od začátku domlouvali na tom, že to právě půjde přes ten webkump a tady jste viděli první nástřely té demoverze, která by opravdu v následujících dnech měla být spuštěna. Takže opravdu nebojte se toho, zapojte se do toho, ale zapojte se do toho pouze v případě, že sami víte, že na to máte čas, jste schopni tomu ten prostor dát a děláte to tak, jak se to dělat má, protože opravdu nemá smysl, aby jsme sbírali něco a vy jste evidovali něco, co následně nemá žádnou vypovídací schopnost a bude to ztráta pro vás času a samozřejmě my ty data potom zase taky nebudeme používat to, co říkala Alča, jestli tam všichni nafrkáte pětky, abyste měli pocit, že prostě jste geniální a máte nejkrásnější stádo v republice, tak to je samozřejmě nesmysl. Není to honba za nejlepšíma známkama, je to opravdu snaha, aby byste si dlouhodobě byli schopni ty data analyzovat a potom, až uvidíte to rozhraní v tom plném provozu, tak uvidíte, že tam budete moci ty jednotlivý zvířata filtrovat, střídit a tak dál a pomůže vám to vlastně v té vaší chovatelské práci. Takže nebojte se do toho zapojit, když nevíte, jak začít, zeptejte se inspektora nebo nás, určitě vám v tím rádi pomůžeme. My sami nepředpokládáme, že se do toho zapojí všech 650 chovatelů, kteří jsou dneska v KAUčku, jestli se podaří v plné vlně do toho zapojit 50, možná 100 chovatelů, tak to bude vynikající úspěch a budeme za to rádi. Díky. Děkuju. Já bych se chtěl zeptat, hodnocení temperamentu. Nebylo by vhodné doplnit toto hodnocení například u bíků na odchovnách ještě hodnocením bíků ve skupině v kocích, jako to dělají Francouzi. Po těch 200 tisíce ještě třeba na konci testu je oddělit od skupiny, oni to dělají tak, že oddělí v koci zvíře od skupiny a sledují, jak reaguje a potom si ty dvě čísla porovnat. Jo, to je úplně jako dobrá vlastnost, no, proč ne? Dáme na pracovní skupinu a můžeme na to vlítnout. Otázka je, kdo to bude hodnotit. To je totiž ten největší problém, kdo to bude hodnotit pak jako. Já bych to nechal hodnotit třeba inspektora při vážení na konci testu, ale jestli tam bude ten časový prostor, nebo chovatelství. Spíš jestli chovatele, teda majitele odchoven dokážou jakoby dělat podmínky pro to, aby to proběhlo. Jo, jako z mého praktického hlediska není problém. Otázka je, jestli to dáme dohromady, ale když se na tom nezačne pracovat, tak to neuděláme nikdy. Takže určitě přejmeme metodiku a můžeme začít jednat asi se zástupci odchoven, protože na těch bude záležet, jestli ty zvířata do těch kotců nám připraví. Jo? Děkuju. Ještě by měl jeden dotaz. Když jsi se ptala, jaký nový znaky bychom chtěli hodnotit nebo nechtěli. Není to až úplně jako hodnocení znaků, ale já když sleduju plemenní hodnoty, konkrétně pro materiální efekt, tak mi tam, ono to tak ve skutečnosti není, že jo? Vlastně materiální efekt se nerovná mlíčnost a do výpočtu pro materiální efekt je zahrnovaná pořád roční hmotnost toho zvířete, což mi přijde jako škoda, jestli nezměnit výpočet materiálního efektu, anebo začít počítat plemenou hodnotu pro mléčnost, aby se tam zohledňovalo spíš 120 a 200 10, a ne roční hmotnost, protože mě to tam nesedí u těch zvířat. Jo, tak tady za ten dotaz děkuju, protože to už v nějakých materiálech předchozích pracovních skupin jsme začali řešit. A tím vlastně, jak byl covid a zaměřili jsme se na ty vemena, tak to trochu opadlo. Návrh byl takový, že by se udělala nová plemenná hodnota z těch stávajících. Jmenovalo by se to
třeba mléčnost, to je jedno. A bylo to koncipováno tak, že by se zohlednily plemenné hodnoty pouze pro 120 a 210 v poměru věku jedný. Že by se prostě dala trošku větší váha na tu 120. Je otázka, jestli třeba v rámci pracovní skupiny to neskusit jakoby jiným poměrem. Ale určitě to jakoby na tu pracovní skupinu patří a zahrneme to tam a máme to v plánu. Akorát jsme to prostě trošku vypustili. Děkuju za připomenutí.